Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Pitný režim v létě. Nezapomínejte na dostatek vhodných tekutin. Pitný režim je to, co vám pomůže naplno fungovat, a to především v těchto parních letních dnech. Proto neváhejte a přečtěte si náš článek, abyste se dozvěděli více. Odkaz najdete pod tímhle videem. Hezký den.